Potřebuji aspoň refrén. Lidi, to zvládneme. Hledaj otáči. Kamra. Pekáč. Pekáč. Jibo. Kosáč. Kamra. Pekáč. Kamra. Pekáč. Jibo. Kosáč. My jsme vrací z Kosáče. My kácíme. Živáče. Kamra! Pekáč! Kamra! Pekáč! Hip hop! Kosáč! Oheň, kytara, léto! Jo! Kosáč, ghetto! Kosáč, ghetto! Kamra! Pekáč! Kamra! Pekáč! Hip hop! Kosáč! Sem nepřijdou fízlové, my jsme Kosáč! Kosové! Kamra! Pekáč! Pekáč! Hip hop! Kosáč! Žrádlo nám jde k duhu a nejvíc fandíme Uhul! Kamra! Pekáč! Kamra! Pekáč! Kosáč! My se nebojíme deště a když blízká zveme ještě! Pekáč! Pekáč! Kosáč! A my si trenky nepereme, my se radši Kamra! Pekáč! Kamra! Pekáč! Kosáč! Díky, bro!